Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. Pokud máte rádi moje videa a chcete další inspirativní obsah, další kontakt s češtinou, tak se můžete v popisku přihlásit k mému newsletteru. Posílám občas, 1-2krát za měsíc inspirativní e-mail s informacemi o češtině, o tom, jak se učit česky a o tom, co je nového v Because Czech is Cool. Dneska se chci podívat na slova už a až. V češtině existují 3 slova, už, až a ještě, která jsou hodně matoucí, protože se dají přeložit různě. Mají různé významy. Záleží na kontextu, záleží na situaci. Pokud chcete teoretické vysvětlení, tak vám doporučuji úžasné video od Jany z kanálu Learn Czech Online. Dám vám link do popisku, tam se můžete podívat na teorii. Ale já dneska s váma chci dělat praxi, já s váma dneska chci trénovat. Myslím si, že když se učíme cizí jazyk, je hodně důležité opakovat znovu a znovu a znovu. Trénovat, drillovat a dělat to tak dlouho, dokud to nezačne být normální, přirozené, jednoduché a snadné. Když se učíme cizí jazyky, potřebujeme trochu teorie, ale hlavně hodně praxe. A dneska budeme trénovat rozdíl mezi už a až. Slovíčko už používáme, když něco je dřív než normálně, nebo dřív než obvykle. Takže například normálně chodím domů v 7, ale dneska přijdu dřív, dneska přijdu už v 5. A naopak až se používá, když něco je později než normálně. Později než obvykle. Takže normálně chodím domů v 7, ale dneska přijdu až v 9. Takže už dřív a až později. Tak, mám tady pro vás seznam otázek a budu se ptát a vy budete reagovat, budete odpovídat a budete používat už anebo až. A jsem si jistá, že na konci tohohle videa se budete cítit mnohem lépe. Tak, jdeme na to. První otázka. Normálně chodíš domů v 7. V kolik přijdeš dneska? Přijdeš později, přijdeš až v 9. Normálně chodíš domů v 7. V kolik přijdeš dneska? Už v 5. Přijdeš dříve. Přijdeš už v 5. Další otázka. Normálně chodíš domů v 5. V kolik přijdeš dneska? Až v 6. Až v 6. Normálně chodíš domů v 5. V kolik přijdeš dneska? Už ve 3. Už ve 3. Normálně chodíš na jógu ve středu. Kdy jdeš tenhle týden na jógu? Už v pondělí. Pondělí je dřív než ve středu. Už v pondělí. Normálně chodíš na jógu ve středu. Kdy jdeš tenhle týden na jógu? Až v pátek. Pátek je později než středa. Až v pátek. Normálně chodíš do posilovny v sobotu. Kdy jdeš tenhle týden do posilovny? Už ve středu. Už ve středu. Normálně chodíš do posilovny v sobotu. Kdy jdeš tenhle týden do posilovny? Až v neděli. Až v neděli. Normálně jezdíš na dovolenou v červenci. Kdy jedeš letos na dovolenou? Už v červnu.
Už v červnu. Normálně jezdíš na dovolenou v červenci. Kdy jedeš letos na dovolenou? Už v dubnu. Už v dubnu. Normálně jezdíš na dovolenou v červenci. Kdy jedeš letos na dovolenou? Až v srpnu. Až v srpnu. Normálně jezdíš na dovolenou v červenci. Kdy jedeš letos na dovolenou? Už v březnu. Už v březnu. Normálně jezdím na hory v lednu. Kdy jedu letos na dovolenou? Až v únoru. Až v únoru. Normálně jezdím na hory v lednu. Kdy jedu letos na hory? Až v březnu. Až v březnu. Normálně začínám pracovat v 7. V kolik začínám pracovat dneska? Až v 9. Až v 9. Normálně začínám pracovat v 7 ráno. V kolik začínám pracovat dneska? Už v 6. Už v 6. Normálně začínám pracovat v 9. V kolik začínám pracovat dneska? Už v 7. Už v 7. Normálně začínám pracovat v 9. V kolik začínám pracovat dneska? Už v 6. Už v 6. Normálně snídám v 7:30. V kolik snídám dneska? Až v 8. Až v 8. Normálně snídám v 7:30. V kolik snídám dneska? Už v 5. Už v 5. Normálně snídám v 7:30. V kolik snídám dneska? Už v 7. Už v 7. Normálně obědváš ve 12 hodin. V kolik obědváš dneska? Už v 11. Obědváš už v 11. Normálně obědváš ve 12 hodin. V kolik obědváš dneska? Obědváš už v 10. Už v 10. Normálně obědváš ve 12 hodin. V kolik obědváš dneska? Dneska obědváš až v 1. Až v 1. A teď budeme trochu improvizovat. Já řeknu, co já obvykle dělám a vy řeknete, co vy obvykle děláte. Já obvykle stávám v 7:30. A co ty? Můžete říct? Já obvykle stávám už v 5, už v 6, už v 7. A nebo až v 8, až v 9, až v 10. Já obvykle snídám v 8 hodin. A co vy? Můžete říct, já obvykle snídám už v 6, už v 7, anebo až v 9, až v 10. Já obvykle začínám pracovat v 9. A co vy? Můžete říct, já obvykle začínám pracovat už v 6, už v 7, už v 8, anebo až v 10, až v 11. A poslední, já obvykle chodím spát v 11 večer. A co vy? Můžete říct, já chodím spát už v 9, už v 10, už v 10:30, anebo až ve 12, až v 1. Tak, to je všechno. Doufám, že teď už je pro vás už versus až mnohem jasnější a snadnější. Pokud je to pořád těžké, tak si tohle video pusťte ještě jednou a trénujte a drillujte a opakujte. Příště se podíváme na další dvojici, na další kombinaci, a to je už ano versus ještě ne. Tak,
to je všechno, zatím se mějte. Ahoj!